Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem udělal trošku menší pozdrav, jo, ale už tady máme Rocket League, jo, a dneska si zahrajem, pardon, já to mám teď tady strašně narychlo. Dal jsem si právě teď novou hetu a ježiš, teď mi tady překáží strašně kabely. Ale to vůbec nevadí, máme tady video, dneska si tady zahrajem dropshot. A kdyby někdo nevěděl, jak se to hraje, je to, že když ten míč budeme mít my a dotkne se to na jejich půlce, jako se to dotkne teď, tak musí se to nám dotknout po druhý a tamhle, tady takhle, no to je jedno, tam prostě vidíte, že už, no to je jedno. Prostě si pustit nějaký jiný video a já vám to nechci vysvětlovat, jo? Je vám to jasný? Jo? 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 Tak, snad nebude slyšet moc hra, nechci, aby se zase byla slyšet jenom hra, a ne já vůbec, jo? To jako nechci. A taky nechci, aby se nebyl slyšet já, jo, a nebylo by slyšet nic. Ale teď mi tady trošku padá mi krák, se omlouvám, že jsem se musela zastavit dveře. Ale to vůbec nevadí, je to pořád 0-0. A já nevím, co bych řekl. Jo, omlouvám se, že tak dlouho nevyšlo video. Zase prostě, já nevím, já vždycky natočím video na poslední chvíli, je vždycky poslední den, co to může být, což je dneska 31. Zítra je prý a gól, nádherný. No, přesně takhle se dává gól, jo. Zítra je apríl, jo, a tady nemám, mám přichystaný jeden prank, jo, nesmí se to nikdo dozvít. Jo, takový menší. Jo, a kdyby někoho zajímali mobily a tak, tak se koukněte určitě na, pořád na dotek. Kanál, myslím, je dotekomania.cz. Nevím to jistě? Ne, to je stránka. No to je jedno. Prostě já mám reklamu. Tak mě to tam baví se kouknout, třeba teď minulej díl pořadu na dotek byl o Nokia 3310, trošku docela zajímavý. No a teď se musím věnovat hře. Tak. Já nevím, mě ten dropshot nejde, ale je tady do druhý gol a já zatím nedal ani jeden. Trošku smutný, no, ale proč sakra ne? Jo, a kdyby někoho nebavilo Rocket League, jo, tak tady to, tak se na tohle video vůbec nemusí koukat. Nemusí koukat vůbec na můj kanál. Teď budu natáčet docela dost Rocket League, jo. A s mojí hetkou se to vůbec nedaří. Trošku se mi to teď seklo, omlouvám se. Ne, ne, nelaguj se, jaký mám ping. Taky mám pinky dobrý. No si se úplně na hovno, ale to je jiné. Není to červený. To je důležitý. Double demolition. Ještě jedna demolice a budu takový ten demolizátor, nebo tak něco se to jmenuje. Tak. Možná si koupím teď někdy nový mikrofon, ale mám dobrý. A chtělo by to spíš u sluchátka pořádný. Proč je tady jste jako na nic. Bez sluchátek. Jo? A už to kurva, už do kurník si hrát, tyva. Jo, jo. Já myslím, že jsem se toho dotkl. Tak, teď jsem se toho dotkl určitě. Tak prejnem. Tak omlouvám se, když na nějakých místech nebudu slyšet, jo. To říkám asi už po 150. jako moje, jako je mým zvykem a... No, nevím, co bych řekl. No, prostě ty tady hrajem Rocket League a... Pojď, go. Já dneska na zápase, go. Nope. Martě ale furt. Zdej předtím trošku rozehrával. Wow, asistence. Aspoň něco, no. Hele, lepší holub na střeše než... Ne, jak to je? Jo, než vrabec v hrsti, ne? Jo, myslím, že jo. A teď ty kdyby jsem měl webku, tak tady vidíte, jak úplně tady titěrně hrajou, ty vole. Je to 3-0, vedeme, je to easy, mister match, zrovna. Teď udělá double damage, teda ne double, tak nic, tak double to nebyl. Teda, ne damage. No double damage, ne, triple damage, ne. Prostě nějaký damage, ty vole, proč to tady řeším. No, každopádně, zanedlouho bychom chtěli udělat další video, i když pochybuju, že vyjde tenhle měsíc. No a
No, co bych vám ještě řekl, prostě hrajem. Jo, a kdyby jste se ptali, kdy bude další MBM vesnice, řeknu vám to takhle. Za hodně, hodně dlouho. Já od té doby, co vyšla poslední MBM vesnice, jsem to vůbec nehrál. Ten svět. Ani teď celkově Minecraft. Dneska jsem chtěl na to, že spíš mi nehráli, řekl jsem si. Ježíš, na Minecraft už někdo nekouká. Teď frčí spíš GTAčko. Tak jsem si vzal aspoň Rocket League. A Rocket League. Jo, první damage. První skóre v zápasu, ne? No, tak druhý, dobře. Save. Tak. Vlastně poslední moje video bylo to Pokémon Go, ne? Jo. Kdyby ne, tak mě opravte. Jo, a let's go tu čepku, co? I když to nejspíš čepka, to je spíš, jak se tomu říká, otvíral se dráha. Damage, gol! Ne. Fuuu, dobře on. To nebyl pick save, ne. To byl pick save. What? Ho. Ha. Nedali go. Teď si tady užijem, já tady mám úplně... Ale máme všichni stejný dálce. No, tady to už mám, ty vole. Už mám hezčí. Ready, dám klidně remeč. To je vždycky rychlejc. Jo, remeč. Ne. Takže žádný remeč nebude. Já se asi odpojím. Takže čus. A já vás... A uvidíme se u dalšího videa. A zatím bye bye. A... Bye bye. Jo, a kdo jste to právě vypste, tak trošku borci. No, teď si tady dáme hned další hru, pokud tam teda někdo bude. No, to byla druhá hra a... A dáme se kouknout, co máme novýho, že jo, ta Heda, nebo co to bylo, jo, tady to. Jo, je to tady sice hezký, se tam točí Hot Wheels, jo, a... Ale mám hezčí. A že je žralok, to žere prostě to auto. To je sežrat. Tak. Tak, snad teď to bude... Snad teď dám víc gólů. Tak asi prej ne. A jo, a kdybyste se mě někdo ptal, dlouho jsem to nehrál. Teda, než vyšel ten update. Tak, teď tady máme... O, nic. Nic. Aspoň nějaký damage. Ne, dobrá, nebyl to ultra damage. Jo, už jsem na to slovo přišel. Ultra damage. Já říkal nějaký double damage, ty vole. No, možná si ještě zahrajem. No, dropshot je vlastně na způsob hoops. Kdybych to tak řekl. Jakože se musíte trefit do díry. Ne. Jo, musíte se trefit do díry. Jo, zní to divně, ale jo, musíte se fakt trefit do díry. Ale už tady máme jednu dírku. Takže máme tu teď mimič. A je to gól! Ne. Nevím, proč jsem si myslel. Jo, teď byl ultra damage. Ultra damage je, když takovej ten míč je, že jo, no, teď už ne. A když, jakoby, z ní jdou blesky. Takže to je ultra damage. No a já nevím, co bych vám nadal říct. Tady sice to říkám vždycky a furt v každém videu říkám, jak, ne, v dnešním videu jsem se ještě neoblíbil žádný slovo. Cool. To si děláte srandu. Já se toho dot, odrazil se to ode mě a prej to oranžový. Good game, kámo. Co dělal? Jo, chtěl to zachránit, ale... Proč ne, kuro? Nik. A kdybyste se ptali, kde se sbírá boost, doplňuje se s vám sám. Je to občas tak trošku na nic, jo? Jo. Konečně, a ještě k tomu bicycle girl. Můj druhý bicycle girl, kdybyste se někdo ptal. Akuj hezkej. Dívejte, všichni to skiple a já jedinej bitch girl. No, konečně. Borec nakonec.
No teď už nikdo nedá gól. A teď hned. Gól! Ty vole. Nebych nemohl. Další bicycle hit. A ne, další. Ne, tak nic. A dal jsem teď damage. Teď jsem nejlepší, ne, hráč? Ne, nejsem. Skoro. Nedal damage. Mě to napsalo damage. A nedal jsem ho. Ne. Epic save! Wow! A tak se pak kouknem v záznamu. Jako... Ne v záznamu, že se to na to můžete kouknout vy znova, ale... V záznamu prostě celkem. A jo, už vím, jak se pozná epic save. Tady to byl nádherný epic save. Já jsem to úplně vyndal z té dírky. Ty vole. Tryhard? Ne. Musím mluvit, je to můj let's play. Teď se vás zeptám, lidi. Mám si na příští hru přizvat kámoše, jako Rocket League nebo něčeho jiného. Kdo jo, napište, dejte like, a kdo ne, dejte tak like. Podle toho poznám, kdo to bude chtít. Takže to budete chtít všichni, protože nevím, kdo by nechtěl. Kdo by se na mě koukal a nechtěl by dát like. Ty to tam vrazil. Blbá díra. Ano, špatná díra. Sválně. No, vidíte, já jsem to tam akorát dorazil, ty vole. Já mluvím jak dvouletý děcko. Tak, počkáme si. Ban. Damage. Co dělá? Hej, vážně, co jelo po té čáře? Nevím. Ježiš, já dneska fakt nemluvím, tady to bude zase nuda let's play. No, kromě borce nakonec. Jo, double borce nakonec. Ještě k tomu ten epic save, že jo? No a pak tak trošku vlastňáček. Ale to nešlo zachránit, lidi! Já za to nemůžu. Minuta do konce, nechci žádný prodloužení. Nechci, aby tohle video bylo moc dlouhý. What? Hej. Ne. Sice nechci prodloužení, ale taky nechci prohrát, to už radši prodloužení, jako než prohrát. Tak. Dobrý. Ne, špatný, velký špatný. Tak, omlouvám se, jo, dneska mám velký špatný slovo. Dobrý. Tak, teď to máme. No, nebo prostě všechny slova, jo. Tak. Nevím, co bych vám řekl. MBM Vesti si jsem říkal, že se na mě nezměnilo a teď mi někdo dal demolici. Hele. 3, 2, 1. Overtime. Ježiš, teď jsem trošku džuch. Do toho, do mikrofonu. Takže snad to tam nebylo nějak slyšet. A je tady overtime! Právě mám jít fail, nevím. A teď max 3, teď mod shift, matoxol, budu říkat matoxol. Střílí a... Oh my god. Ne. Hej, ty tady dávaj takový savey? Lol. To jako... Tomuhle bych spíš dával epic save, než tomu, co jsem... To byl epic save. Udělal já. To vyskočilo? Ha? To taky vyskočilo? Tak si zaskáču. Korpajíčka. Jo, takhle zní nadávka, když nechcete být prostý. Korvajíčka. Do vajíčka. Do hajzlu. Tak to jsem aspoň dostal. Ale nic asi. Tak. Do first touch. Ach jo. Aj teď. Teď náš měl nejlepší skóre. Ale já si půjdu pryč. Protože zase nechci, aby tohle video bylo hodinový. Aby se to rychle nahrálo. Protože prostě točím to v noci. Co tady je novýho v tréninku? Custom training? Musí. Si zahrajeme. Něco.
Tak třeba tohle. Ani nevím, co to je, jo, lidi. Tak sválně, custom training. Ježiši. Ježiši. A co mám tady dát? Clear? Ne, žádný clear. Což je? Jako to mám dát goal? Aha, nemám. Nemám. To mám chytit. Já to mám dát do druhý. To mám dát do druhý brány. To nejde. Jako to dát do druhý brány. Takže když tady jsou nějaký trénink, kdy pitomí. Já ani nevím, že tady to tady je. Nějaký custom tréninky. No tak zkusíme něco jiného. Něco jiného. Třeba tady. Tohle. To bylo vlastně jiného tvůrce, ne? Nevím, ale dáme tohle. Tady jste lepší. Tady jste na save, yes. To nebyl! To nebyl. Říkej sválně. To byl, cože? Wow. Ještě mi to tady tak nádherně ukazuje. Tohle nejde. Ty voho. Jednak na celý díl jako to zahrát. Dobrý, první save. Teda druhej. Sorry. Druhej save. Tohle nejde. Jo, jde to, mám nejkonečný boost, ale to nikoho nezajímá. No, tak tady to by bylo z tohohle videa vše. A teď už to je opravdu konec, ne jako předtím ten prank. Možná, ne, na apríla to nevím tam. Jinak tady nic není novýho. No, takže, tohle by bylo z tohohle videjka vše. A zatím... Yes. Počkej, ne, když se tři. Pozor. 3, 2, 1. A zatím bye bye! Bye bye!